Já jsem Maki a vítám vás zase dalšího Robloxu s Vendou. A dneska se staneme milionářem. Máme tady Tycoon Pro 2 a máme tady krásný zelený, nebo respektive první přízemí, teda přízemí zeleného baráku. Máme tady žlutý, modrý a červený, ten modrý je fakt veliký. A proč tam je pak oranžová? No to snad zjistíme. Ten je takhle, myslím si... Ano, jo, to bylo hodně hustý. Měřím tomu, že to určitě do jednoho videjka nestihneme, takže pokud se vám to bude líbit, tak to dohrajeme, ale teďka se vrhneme rovnou na ten začátek. Já jsem si dala dřív než Venda trošku, co se týče toho, že nakupuju. Jako, já jsem si to taky dal. Jo? Jo. Jsem chtěla být rychlejší, sakra, on je rychlejší. Ne, já není. Jsem to právě věděl, že ty budeš na 100% to chtít mít, abych já zase byl pozadu a ne. sakra, jo. Už mě Venda zná a ano, měla jsem to v plánu. Možná mi to nevyšlo. Ty jsi teďko koupila stěnu? Jo. Hodně okay. Místa ze stěna, co? Dobře. Ty si šetříš, co? Možná? Já ne, protože stejně tohle to budeš muset někdy dokoupit. Dobře, no. A počkám si až teďka. Jinak to se týče, jako peníze celkem zatím jdou po 20, pokud vidím dobře, ale jako stojí to už tady jako celkem dost. Jo, a jinak si všimni, celkem je celkem dost. Škoda, že teda my tady sice, jo počkej, já to teda u tebe nevidím, to je docela takový divný, že já u tebe nevidím, co tam vlastně se to dropuje, ale já to třeba u sebe vidím, že ono ti to dropuje random kostky, jakože každá ta kostka má jinou barvu, jiný materiál a všechno možný. Což je docela zajímavý, ale je škoda, že ti to nedropuje třeba peníze. Jo, vidím. 10, 20, 75 teďka tohleta. By bylo prostě daleko lepší, kdyby ti to dropovalo peníze, ne? Spíš. Ne. Jak ne? Tohle je dobrý, si myslím. Jako jo, je, ale jako penízky. Teda přijmi teďka, jak to teďka vidím, jo. Tak je tady možná až moc zelený. Až moc trošku. Mo, malinko. Teďka nepovíte, co kde si připadám, jak, ježišmarak se, leprikon. Pokud víte, co to je leprikon, nebo kdo to je leprikon, tak teďka si připadám, jak u leprikona. Okej. Doslova. Myslím si, že kdybych byla já leprikonem, tak přesně takhle by vypadal můj bejvák. Dobře. No, jako fakt? Já jsem si už koupil, ano, přesně to, co ty, ale všimni si, každý to máme jiný. Jo, já to mám fajn, když 4000 se zbláznili, ne? Jo, je to docela dost, ale ty peníze docela jedou, si vím, že já už mám 2 litry skoro, takže to je docela dobrý. Jako jo, ale furt to není taková jako sláva, aby se klidně ještě mačkala. Aby to bylo rychlejší, chápeme se. A nebo když už, jasný, chápu, že tady jako mám ten za Robuxy, Golden Dropper, zbytečný kupovat, takže to nikdy nekupujte. Ale i tak, jakože tady je dost místa, takže bych klidně tyhle ty Golden dala na tuhle tu stranu, aby tady byl třeba prostor ještě na jeden ten klasický. To jo, no, ale ten na jednu stranu teďka, když na to koukám, ten Golden, že to stojí 200 Robuxů každý? No. To je fakt šílený. Hele, mám patro. Konvejer za 600, to je dobrý. To jdu má zkoupit. No, děkuju. Ale dropper za 3900. Aha, no. Na to už tak trochu nemá. Hakra, radikál, opět. Máni, on nás dneska pronásleduje. Jako totálně, no. Počkejte, co chci, aby jsme tady koupili ty laser dory. Aby jsem nemohl. No, jako... další člověk, co nám sem lezl. Takže, Maki, lasery. Kupuješ? Jo. A? Nikdy nevíš, prostě... Co mě dostaneš? No počkej, tak jdem ven. Můj prů za náma, ne? Myslíš? Myslíš si, že jsou tak blbí? Asi ne, dobře, no. Protože mu napsal, že tak zablokovat vás, no. Co? Je. A venku je nějaký týpek a má nějakou ultra nějakou rukavici a chce nás zabít. Nás zabít. Venda se už trošku asi bojí. Jo, 3,5 jsem říkala, myslím si, že to stojí? Ne, 3900. Ježišmarja, to je ještě celkem dost. Teda, co mě trošku štve, že nevím, kolik má Venda peněz. Já už mám 4000, já jdu kupovat. Já už taky. Double dropper to je nějaký. O, oh, ty je hezký. Ty bych já koupila něco jiného. Yeah! A já, že víš, co bych nechtěl?
A koupit něco jiného. Ty koupila za těch 3,5 tisíce? Jo, protože jsem to měla přímo při výstupu, že jo. Tak si ještě musím počkat na 1900. Tak když chceš, tak já koupím taky tu silnici, nebo co to je, ne, abych ti udělala dobrý radost. Dobře, tak ne, tak koupovat nebudu, no. Nekupuj. Jo, počkej. Ty jsi z toho nevšimla a dík tam na začátku je basic dropper za 1500. Na to jsem se nevšiml. Schválně zkus vylez nahoru, já ho mám tady na začátku. Jakoby u výstupu z toho, tady ho mám přímo u toho. Já ho mám až tady. No. Ty já to mám u výstupu, já to mám až tady na konci. No aha, no, tak to mám tady trošku jinější. No já jsem si koupil tím pádem už 2 dropry. Ty krása, ty prachy jedu ve hovado. No vždyť já už si pro něj tak jedu. Teda nesmím na nic jinýho šlápnout samozřejmě. Kdo by čekal, že ten basic dropper bude takhle na druhé straně, úplně na druhé straně, jo? No to jo, no. A ne. Oh. Ale jako vypadají hezky ty dropry. Jo, já se musím prohlídnout, hlavně na nic nešlápnout. Mám tady takový, jak to říct, minový pole. Jasně. Minový pole, jo, tak hele, je zajímavý, že jsou najednou modrý. Už nejsou zelený, ale už jsou modrý. To je pravda. Divný. Jo, tady už mám gold upgrader za 3000, to kupovat nebudu. Pak je double dropper. No, dobře, no, tak to bude ještě zajímavý. A za vypadá 500... to, že už většinou budou modrý. Jo, už jsem koupil i stěnu. Dobře, já si jdu pořídit druhý double. No, já asi taky, protože už mám dost peněz, mám 10 litrů. Logo. Já tak, tím pádem by si mohl začít kupovat ty ostatní věci. No, koupil jsem tu stěnu, nebo stěnu, tu cestu, jak máš taky. Dík. A rovnou můžu už další double dropper. To já jako zase ne, jo, zase v klidu trošku, jo? Pardon, no dobře, ale už to mu koupil, ne? To jako, nechci mi říkat, ale jak to, že takováhle jedna malá chybička a já mám úplně navíc prachy, jak sviň? Nevím, jinak, někoho jsme tady asi tak trochu rozsekali na pár kousků, protože si nevšiml našich ochranných dveří a úplně se tady rozprsknul. Fakt? Chudák. Jo. Jako jo, upřímně i chudák. Já jsem koupil i dole laser wall, takže mezi náma, když někdo bude chtít chodit, tak umře. A dost by mě zajímalo, už jestli umřeš i ty. Už jsou tam dvoje, ne. Škoda. Což doufám, že neumřeš. Podívej. Neumřela jsem. Vendo, já věřím tomu, že jsi říkal škoda. Možná. Že neumře. Jo. A to jsem tak chtěl. Dobře, tak jo. Dobře. Jinak budem chtít dodělávat nějak teda potom ty spotky nějak, nebo až budem mít víc peněz asi, viď? Já už to mám. Okej. Okay. Už mám dodělaný první patro. Maki? No. Další patro na rebnou stojí 15 tisíc. Jo, to je pohoda, prosím tě. Maně jednoduchý. Já jdu kupovat, no. Co? To si klidně kupuji, mám 13 tisíc, já si dokupuju všechny ostatní věci. Dobře, jinak nevím, co to je, a tady můžeš kupovat nějakýho kolektora. Já vůbec totálně nevím, co to je. Jestli to bude jako něco, co ti bude dropovat peníze, nebo nevím. Aha. Nemám páru. A jako přiznám se, že se mi fakt líbí ten vzhled tu tajkunu. Jo, jakože... tím pádem by si mohl co? Koupit? Ostatní věci. Dole? Dobře, já to jdu koupit teda dole všechno, no už mám koupený, co? No, tak i nahoře jedu. Jako prdka. Dobře, takže co jsem to tady dostal? Hele, mám nějakou rukavici a zároveň mám nějaký poťák. Můžu být fialový, chceš být fialová? Jo, ježiš, to je nějaká klouzačka tady. Ježiš, já jsem fakt fialovej. Čuš na mě. Ježiši, to je divný. A to už jsme někde taky měli, myslím, že? Je to možný? Okej, chudák Radikal. Radikal má, cože? Radikal má jetpack. Já myslel, že má fidget spinner. Ten má taky, ale Maki, já mám Thanos. Rukavici. Thanos. No, jakože Thanos lomeno robotická rukavice, protože já mám rukavici, no, se kterou můžu kohokoliv odhodit úplně do dálky. Je tady Radikala třeba, tady flákám, a on odlítává. Hele, koukej, Maki, hele.
Jo, na tebe to nefunguje, ale či už počkej, radikál. Pojď sem, podpal. Tak nic. Dobře, celkem mě těší, že teďka si Venda tam nahoře hraje. Jo, že prostě aspoň vydělám váš peníze, nebo jak to chceš říct, jako? Jo. Dobře, no já tady mám 50 tisíc, tak a ruku po další věci, no. Co? No můžeš, jinak nahoře jsou zajímavý zase ty dropy, že jsou jenom ten hořejšek a ten spodek, takže by mě zajímalo, odkud se to vyrábí, kde se to vyrábí. Možná z té stěny to potom bude, hele, počkej, front wall. Jo, hele, koukej. Jo, a počkej, hele, koukej. No ale i tak to nedává smysl. Ježišmra, chuda. Stěny to nedává smysl. Moc smysl. Nedává, no. Já se jdu dokoupit tady tohle patro. Ať to máme z krku. Ano, jo, já jsem si vzala na sebe nějakou hlavu. Prej, radikál, tebe to baví. A já, je. Je. Sakra, to byla blbost teďka kupovat tohle. No to byla. Protože teďka nemůžu skákat dolů patin čapik, abych měla rychlej šprachy. A co jsi koupila? Já. Co to je za tu za hlavu? Nic, to jsem si omylem nandala tady. Je dobře, já páši, co to máš na sobě, proč vypadáš jaká kočka, mi to tak přišlo. Tak debil. Okej. Hele, budeme upřímný, jo, vypadáme jak debil. Ukáž? Jo. já vím. Ale za 13 tisíc tady. Ty mi chceš zobrat fidget spinner a já. Ne, odpal. Já mám taky. Cože? To není fér. Jo, Vendo, to je tak, když děláš kraviny. No a co? A mám tady 60 tisíc. Dobře. Řekla bych, že ty už tam budeš mít stovku, ale to nevadí. Ten kolektor? No. Čuž, to je fakt jakože dropper, vidíš to? U mě je to vedle. A jo. A co to je? Normálně ty dáš jako platformu koupíš a na té platformě, no. Nebo na tu platformu se začnou dropovat věci. Zajímavý. To jdem koupit. No. Už mám 125 tisíc. Teda ne, že ne. Původně jsem se bála, že to bude pomalý. Ale nakonec ale jde to rychle, no. Dobrý. Ty vokova, že to stojí 20... Uf, co? To stojí tolik. Já jsem teď tady koupil nějakýho týpka za 20 tisíc VTF a najednou mám jenom 20 korun. Týpka? Já si koupil nějakýho týpka. Já jsem tam bylo napsáno, že mám koupit jenom man. Tak jsem koupil man. Man. Ano. Dobře. Je to fakt divný. Tím pádem to nám taky teda vydělává tyhle ty boční. No jo, určitě. Zajímavý. Jinak jako takhle, no. Zatím to patro každý vypadá jinak. Nevím, jak to bude vypadat jako nadále, ale bylo by hustý, kdyby každý to patro vypadalo jako by úplně jinak. Jo no, a hlavně každý to má i úplně jinak, taky si vem. Jakože máme to podobně, ale je to fakt jako jinak. Máme to podobně, ale zároveň úplně jiný. Ano. A já mám další patro. Okej, já si teda nejdřív dokoupím ty věci, Vendo. Mám 112 tisíc. Teďka jo, si budu taky koupit toho týpka. Oh, já mám balónky. Já mám balónky. A jo, týpek za 25 tisíc a 40 laser. Za 13 tisíc geary, coins. Dobře, to už jsou zase jako nějaký hetky, ale já to zase jako používat nebudu navíc. Dám si tady rimu. Co? Myslela jsem, že mě to zbaví jenom tý hetky z týhletý hry, ne že budu plešatá. Maki je plešatá. Dobrá. Nebudem otáhlet, mám 150 tisíc a koupíme si další patro, aby jsme byli na tom stejně jako Benda. Oh, to je zmetek. No. Radikál přišel taky s tou rukavicí a začal mě flákat. To je zmetek. Tady jsou schody. A než jsem to našla, jak to trošku trvalo. Jo, já však jdu nahoru. Mhm. A zrovna ty schody jsou z druhé strany, teda žebří. Ne, já. Ne, tamhle to chci. Konver, to jsi 40, ty vago, na to nemám. Srali, ne? Malinko. Dobrý, jak to to nemáš? Měla jsem jenom 30. Aha, to divný. Jako čekej. U sebe. Konvejer? Jo takhle, já jsem si pár říkal.
Okej. Okay. Jenom u sebe právě. A to je takovýhle dropper zase úplně jiný, že Makina, jak ty nemá ty vlasy. Já jsem plešata. To byl vždycky můj sen, být plešatá v Robloxu. Velmi dobře se mi to... Maky, kde máš vlasy? No, to bych taky ráda uštěl. ups. Venda mě ostříhalo. Myslím si, že asi kdyby mě Venda opravdu stříhal, tak by to dopadlo takhle. Já bych se nedívala. Opřímně, já bych se vůbec nedívala. No, bohužel jsem opět koupila něco jiného, takže jdem koupit ten dropper a já si myslím, že tady bychom to možná mohli ukončit, aby to nebylo příliš dlouhý a navíc, aby jsme si nechali něco teda do příště. Navíc myslím si, že stejně v příštím dílu nic nepřečí to, že jsem plešatá. To asi ne, no, ale navíc si říct, že ne, teď těch pater bude hodně, takže... Jo, děti, no. Tamhle to vidím. A my jsme teprve ve třetím patře? Ve čtvrtém? Ve třetím? První? No, druhý? Třetí? No. Teďka začínáme čtvrtý patro. Takže si musíme něco nechat, že vzdáloze, navíc třeba příště nebudu mít ani oblečení. No, uvidíme, nebo bude konečně fialová jako Venda. To by dopadlo fakt blbě, no. To je druhá možnost. No, ale to se dozvíte v příštím dílu, takže se mějte krásně a čus. Čus.